přišel o 106. Já si myslím, že tohle dobrovolnictví můžu každému jenom doporučit, protože je parádní občas vyměnit ten vzduch v kanceláři za čerstvý vzduch a za nějakou manuální práci. Ta vaše práce je pro nás přínosná hlavně pro ty děti, které tady nevidíte, které jsou momentálně ve třídách a těch je ta převládající skupina. Je tady řada dětí, kteří jsou sami s jedním rodičem. My se jim snažíme být třeba už jenom vstříc tím, že máme ranní školní družinu a že děti můžou být ve školní družině do 5 hodin. Jsme hrozně rádi, že tady můžeme s váma pracovat a být v kontaktu s dětma a být takhle z toho našeho kancelářského dennodenního života. Tak já moc děkuju za dlouhodobou přízeň. My už si vlastně naši zahradu bez vás ani nedokážeme představit. Už to trvá tolik let a je to tak spolehlivá spolupráce, že jsme z toho všichni nadšeni.